No ne, tady je recept na akvavit. Vy nevíte, co je akvavit. Já to vím, ale nepovím. A vy se to dozvíte, když se přijdete podívat na představení divadelního spolku Vojan Libice nad Cidlinou, na komedii Popel a pálenka. Hrajeme v Jiráskově divadle v Hronově v pátek, 5. srpna, od 15 hodin 15 minut a večer od 20 hodin. Tak na zdraví a na viděnou.